prvním ligovém kole je bodový stav Dukly na nule. Aby tomu tak nebylo, i po tom druhém se budeme snažit v neděli proti Teplicím. S tímto soupeřem jsme ale v minulé sezóně dvakrát prohráli. Myslím, že jsme v zápasech s Teplicama minulý rok hráli velmi špatně a myslím, že jsme zasluženě prohráli, takže musíme se dobře připravit na ten zápas teď a doufám, že vyhrajeme. V posledních dvou vzájemných zápasech jsme s Teplicemi prohráli 1-3 na podzim a 0-2 v prvním jarním kole. Záložník David Breda tuto bilanci mít v hlavě nebude. Do Dukly přišel v průběhu letní přípravy, ale v základní sestavě nastoupil už proti Plzni v prvním kole. Jeho premiéra tak nebyla vůbec snadná. Tak určitě jsem byl překvapený, protože jsem přišel vlastně, já nevím, 3 týdny před začátkem soutěží, těsně před soustředěním a byl jsem překvapený, no, byl jsem mile překvapený. To Branislav Miloševič zažil proti Teplicím na hřišti obě prohry. Co očekává od soupeře tentokrát? Myslím, že nebudu pod tlakem, protože oni jsou každý rok tam mezi 7-8 manšaftů, ale to mě moc nezajímá, musíme se soustředit na nás a hlavně, že bude o tom, jak my budeme hrát a budu myslet na to, aby my byli mezi těch 7-8. Severočeši vstoupili do sezóny o něco lépe než Dukla. V úvodu remizovali 1-1 s Příbramí. Duklu ale na soupeře dobře připravil právě ostrý start s Viktorií. Tak prostě Plzeň je nejlepší tým v Česku, takže vlastně to nejtěžší už máme za sebou, si myslím, a teď začnou ty zápasy, kde bude záležet na těch bodech, no. Zápas začne na Teplických Stínadlech v neděli v 15 hodin. O 2 hodiny později už bude jasno o dělbě bodů.